Zdarec lidi, tady Wolf a Karli. Zdrav. Ahoj. Tak a dneska budeš mluvit? Ano. Jo, tak to jsem zvědavý. A my vás vítáme u 27. dílu ze Spira Reignited Trilogy. V minulém díle se nám povedlo dodělat tohleto kolo, máme ho na 100%. Ligot. A ještě nám tady chybí tady to sluneční pobřeží dodělat. Tudíž se tam jdem podívat. Protože to kolo... Umí lítat. Ano, umí lítat. Umí líst po žebříku, přesně tak. Tam to máme taky hotový. Tady to máme taky hotový. Počkej. Musíme tady pod vodu teda. Už máme i... Musíme. Musíme, no. Máme i bose hotovýho. To jsme dělali minule. Tady jsou schody. Tady jsou schody. Tlačítko. Tlačítko. Mm-hmm. Tak, tady je sluneční pobřeží, který nemáme hotový. Ještě nemáme hotový. Ne, ještě nemáme hotový, teď to jdem dodělat. Tak, tohle jsme viděli. To viděli. Tak, a my tady musíme dozbírat teda krystaly a ty orby. Dodělat. Orby nemáme ani jedny. Dobrý, tak jdeme. Ty se pohni. Želváci, běžte dál. Musíme jít taky dál. Tak, ty, jo, co je tady? Asi nic. My ho použijeme jenom na skákání. Hvězdu. Jo, tak my nahoru nepotřebujeme. Dobře. No nevadí. Tak jsme tam trkli, aspoň tam toho. My budeme potřebovat tohle rozbít. To je hvězda taky. My totiž potřebujeme poopravovat, ne poopravovat, ale porozbíjet ty bedny. Protože v nich jsou schovaný malý želvy. Takže si potřebujeme... Chudáci, no. Tohle potřebujeme otevřít. Co ty? Třeba. Kam ty půjdeš? Tady. Pohni se. Výborně, ty se taky pohni. Ještě se pohni, prosím tě. Tak. Teď tady zlikvidujeme tyhle ty pány. Ludáci. Tak. Ještě kous... Joj. 8, 9, ještě dva potřebuju trefit. Ty jsou tady. Tak, a teď se mi otevře ta brána. Výborně. Tím pádem můžu používat velký plamen. A můžu tím rozbít tohle. Ještě jeden. Ještě šest, ty jeden. Tohle. Tamhle můžu teďkon vylíst. Ale my se ještě musíme vrátit. Jo, dolů. Trvo, tak, výborně. No, no zdraví. Tak, a tady jsme byli. Byli. Jo, tohle je konec. Dobře, tak to můžeme dodělat to kolo, aspoň ať to máme z krku. To nemusíme dělat potom, ať to jenom doděláme. Pokračuj dál. Tak, tak a teďko můžeme zpátky domů. Výborně. Ten talisman už jsme získali, to je v pořádku. Mince. Mince, no talisman, no. Tak, to jenom zlikvidujeme ještě tyhle ty. Tak,
Jsou růžový. Jsou růžový. Ano. A Spiro je jaký? Jaké je Spiro? Co? Jakou má barvu Spiro? No, co se tlemíš? Tak, hele, tamhle už můžem vylíst. Takže si to vylizím. A získáme tady krystaly, který jsme předtím získat nemohli. Tak. Plus. Tady jsou další dvě bedny. Takže to musíme stihnout rozbít. Tak, a jdeme. Utíkej. Tady je jedna. Jedna. Další. A tam je další. Dobrý. Ještě tři bedny a... Tři bedny. My máme... Ta je hned tady, ta jedna. Dobře. To by se dalo stihnout, mělo jít stihnout. Promiň. Tady mi spadl jeden krystal na zem, tady druhý. Tady třetí. Ještě nám zbývá 10. To je dobrý. To najdem někde. Tak. Šup zpátky. Tady doleva. Tak, a tady ta bedna. Výborně. Teď kde mám tu poslední? Protože tady není. Ne poslední, já mám ještě dvě najít. Ano. Dobře, tak ty budou někde, kde jsme ještě asi nebyli. Jak pak jsou? Želvy malý. Malý želvy. Malý želvy v bedně potřebujeme. Ano. Tamhle nahoře to je hotový. Tam žádný bedny nejsou. Takže musíme... Pozor! Sem dostat želvu. Jo, já už vím, tady to půjde dát. Tohle dáme. To jsem předtím mohl udělat, ale neudělal. Protože to stačí udělat takhle. Tak, a tam je jenom jedno, asi. Tady žádný želvák není. Dobře, tím pádem někde na konci musí ještě být bedna. A na konci je to tudy, že jo? Takže tady někde musí být bedna. A já tu žádnou nevidím. Tady je. Dobře, tak to jsem zvědavý, jestli to stihnem. Vylez. Kudy jsem připlul, tudy. To je taky. A jdeme. Tak. A utíkej. Plav. Vyskoč to. Vyskoč to. Ježiš, já se tady zdržuju. Pojď, pojď, pojď. A je to. Most impressive. Please take this sacred thingamajig as a token of our everlasting gratitude. Orb. Získali jsme orb. Ano. Výborně, a teď si jdem pro ty zbývající dva, myslím. Dva. A ty by měly být u toho kuchaře nějakýho. A tam se dá vylíst po žebříku, protože už to umíme. Umíme. Tak, tady to je trošku takový zmuchlaný, zmatený. Jdu po něm.
Those turtle friends will make a very good soup. If I can catch them, you can try to save them if you like. But I'm feeling awfully hungry. Nedovol žel vám vlíz do hrnce, jo? Jsou tak pitomí, že budou vlíz do hrnce? Ne. Nelez tam. Vylez tam. A co s nima mám udělat? To je mám picnout jakoby pryč? Dolů je chodit. No tak. Nebuďte blbí. To je blbá. Proč? Proč to dělají? Proč by dobrovolně šli do hrnce? Ale už vím jak na to. Já musím totiž drknout tady dolů. Navzdár. Pryč jdi. Do vody s tebou. Jako želvy chtějí umřít sami, jo? To jsou hloupí dost. Navdar. So you saved a few turtles. There are more where those came from. Here, take this orb and go away. Další orb. Vyšťávy. Ale to není všechno. If you step any closer to the pot, I'll start ringing my bell again. Jdem na to znova, teď jich bude víc asi. Určitě jich bude víc. A budou rychlejší možná. Tak. Dolů. Dolů. A do vody s tebou. Neskákej tam. Taky neskáka. Ty do vody. Ty do vody. Hlupáci. Tak. To je jedna. A tohle do vody. Tamhle to taky. V tom hrnci není nic pro vás. Tohle je možná poslední. Není. A hop. Bych ten hrnec mohl rozbít. Rats, you saved every turtle on the beach. Here, take this. I was gonna use it to buy potatoes, but now I don't need it. Na co? Proč nekoukáš? Je to. Máme orb a máme achievement a můžeme jít domů. Máme to. Nemáme to na 100%, mě ještě chybí. Krystaly. Kde jsou? Jo, tam v té vodě, kam jsme je házeli, že jo? Tam jsme nebyli ještě. Ještě tam musíme zpátky. Ještě musíme sem, oni jsou tady schovaný. Krystaly. A je to hotový, teď je to hotový. Bych sem ještě musel znova, jo. Nemusím, páč, už je to fakt stovka. No jo, ale jak mám získat orby v tom, to jsme viděli určitě, jak mám získat orby v tom či onom, v tom letu, tam jak jsme lítali minule, víš? Ano. To bych chtělo najít. Hopla, hopla, hopla. Hele, tady jsem nebyl. Skáká orb. Tady skáká orb, ano. Získaný všechny orby tady v té úrovni, bezva, takže
Tady v tom hlavním lobby už máme taky všechny. Ještě zbývá 5 krystalů, který jsou tady dole. Tady ve vodě nic není. Kudy teda? Tudy. Ano. Tady jsou někde. Aspoň doděláme tohleto, ten letní háj. A já se pak podívám, jak dělat tuto oceánskou rychlovku. A bude to. Kolik nich potřebujeme? 5. Tady někde dole, jo. Dobře, že bych tady zapomněl nějakou lahev. Ano. Nebo něco. Tady je fakt, že jo? Jedna. Ale to je jednička, to je červený. Ano. Teď zase spát. Jo, tamhle je lahev. Fakt, že jo? A máme to tady taky hotový. Výborně. Úroveň dokončená. Tak, teď se jdem podívat, kde se lítá. Jenom tam nakouknem, co tam máme dělat. Protože já už mám hotový všechny ty věci. Já nevím, kolik je tam orbů, ale doufám, že jenom jeden. Tady. Víš? Ano, tady. To je ta oceánská rychlobrána. Co? Jo, my tam můžeme odcestovat i takhle, jo. Já to nemusím hledat. To je dobrý. To je, možná to šlo už v prvním díle, ale nejsem si toho vědom. Já si myslím, že tady ten orb máme teoreticky jenom najít. Čekaj, já si vezmu nějaký čas. Protože... nevím, jako co s tím jinak. Tady jsou ty čluny. Možná do nějakého času to stihnu všechno udělat, ale... nebo v nějakém pořadí, ale... nevím... jak jakoby jinak ten orb... najít. Ten tady bude někde jenom zašitej, si myslím. Nebo to musím třeba udělat, aniž bych se dotknul vody. Aniž bych spadnul prostě. Uvidíme. Aniž bych se dotknul vody, to musím udělat vždycky. Teď mi zbývá minuta, což je dost. No, tohle už jsem třeba pokazil, a teď nevím. Ještě jeden. No, ono toho je víc, víš. Co ty? Ty. Můžu k vám přistát? I guess now you think you're pretty good. Well, let's see if you're as good as the current champion. All right, Spyro. Meet the course champion. In order to win the race, you must fly through all the rings. But beware, if Hunter flies through a ring first, the ring will start to shrink. Dobře, takže to je asi ono. Následuj Huntera. Jo, takže... jo, máme proletět všechny kruhy a být rychlejší než on. A nebo jak to je? Nemám prostě letět za ním, ne? To je bytomí. A už je to špatně. Dobře, jdem na to znova. A já nemůžu letět rychlejš. Teoreticky ho mám jenom stihnout. Jo, takže tady bacha. Já ho nepředlítnu asi. Ježiš, sluníčko. Teď si vybírá dost pitomý cesty, koukám, ale.
Takže já tohle to kolo musím lítat dvakrát, protože ho musím předběhnout. Respektive udělat to normálně a pak ještě letět tohle, jo. Ježiš. To je nefér. Dobře. Kam zase letíš? Jak to, že kočka může lítat? Vůbec. Toho nemůžu předběhnout, ale oni říkali něco, že no, to bude stačit jenom poletět to, co on. Tak. Tady musím být rychlejší než on. Co? Great job, Spyro. That was some excellent flying. Tak to asi stačilo jenom prolítnout. Takže bonus let. Takže máme úplně všechno. Dobrý, úroveň dokončená na 100%, můžeme ji ukončit. Ano. Ukončit. A je to hotový, ale úplně tohleto první kolo, celý jakoby část hradu je hotová. Úroveň dokončená na 100%, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Takže rychlodráha. A jinak je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 kol, plus boss, tak to je fajn. Takže, pokud tady toho víc není, což asi ne, tak my můžeme jít dál. Jak jdeme dál? Tady se šlo dolů. Jo, tady na konci a můžeme na jesená pláň. Ať to znamená, co to znamená? Mizí tam. Mizí tam, no. A teď se objeví jinde. Dneska byl takový dodělávací díl. Jsme se vraceli tam, kde už jsme byli. Výborně. A tady ta jesenná pláň, nevím. Tak to můžeme dodělat. A i nahoře už jsme asi byli. To nevadí. Tady taky. A tady budeme pokračovat příště. Takže od nás je to pro dnešek všechno. My děkujeme za zhlídnutí. Čus bus a čágo bágo u příštích videí. Rozluč se. Oni nevidí, že máváš, ale víš. Musíš pusou, musíš to říct. Co řekneš? Ahoj. Tě Bůh.